To nedáme. Tak, jo, hele, máš 3 včely. To je z čeho? To je... Oběhneš, pak si vezmeš helmu, kde helma. Pak si vezmeš helmu, proklížíš se tam, zatím tam máš 16. Třikrát házíš, tam je vidíš. Jasně. My ti věříme. 2 minuty na to máš. Tak si to projdi. Třikrát přijít. I s helmou, bez helmy. On je zvyklý s helmou. Proč ne? Pak si vezmeš helmu, oběhneš to, tam se blížíš, potom se zdáte. Ale on tě nezapadne. Zase opět s helmou házíš. Ty si přijedeš, vole. Nabídky to není, musím nabíjet všechny, No jistě, to nemá zásobník. Tak, štart. Tak, Můžu? To má na 2 minuty. Jej, za to to sundá. Na bodáky. Má to na zádech napsaný dobře. Jestli nedám tu druhou, tak tam hodím místo... Nemá cenu utíkat. Máš na to 2 minuty, nezmatkuj. Ale my ten čas nějak neřešíme dneska. Máme 8 minut, vole, za auto. Dobrý. Helma! Dělej, dokud nepadnou, ne? A musíš plížit, než to oběhneš, vole. Plížení vpřed! Dobrý. Ty vole, to je dobrý. Třikrát jenom, jo, třikrát. To se počítá. Ty vole, jsme dobrý. 3. A teď běž do stříle ten zbytek. Na bodáky. Krása. Ale, ty to píš, On se za chvilku. ale tady